Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát jsme na Clashi, na Clash of the Stars. Chtěli jste to, máte to mít, jdeme dělat blbosti, ptát se na hloupé otázky a kouknout se, o čem je vůbec ten Clashka. Proč jsme tady? Jsme nejblíž, kam jsme se mohli dostat, kde nás ještě nevyhodili. Právě prochází pan lesy. Je to tady divoký, není to tady vůbec divoký. Takže se nic neděje, takže jako jsme tady dole, koukáme, hledáme někoho. Nikdo tady není. Já myslím influencery, já nemyslím jako normální lidi, já myslím influencery. Jsi studio. Rady. Těší mě, tady až. Jo. Těší mě. Proč jsi mě vůbec vyzýval tehdy? Ale já ani nevím, to bylo až prdele. Prostě plný vibes. Takzvaně Jíra mi řek, ať tě vyzval, tak se těšil vyzvat. Já jsem si to myslel. Takhle to funguje. Budeš mít nějaký zápas v nejbližší době, nebo na to už sedeš? V nejbližší době mám tady zápas, ale nevadí. To máš teďka, dneska. S kým máš zápas? S Fajnem. Odvetu. Cože? A budeš si dávat nějaký jako čáry předtím? Já takovýhle věci nedělám, já si z toho dělám jenom prdel. Já jsem tě chtěl poslat jako na čáru, ale jestli... Nechci. Tak nic, tak my jdeme dál. My tady točíme strašně důležitý věci, vole. Otravujeme prostě influencery. Nice. Co ty? Já taky vlastně. A takže mi kradeš můj koncept, já jsem to vymyslel teďka. No a Doktom tady točí to samé, takže... To jsou z***ní všichni reakční, vole. To se bude muset poprat, kdo to vydá potom. Potom dáme fight v ringu, že kdo bude tohle video vydávat. Three-way prostě. Víš co, já to video takhle zahazuju, já tady, já vás nechám. Děkuju, jdeme dál. Jak moc vypadám spoceně? Hodně. Fakt? Ty jsi tady za média, jo? Jo, jo. A za jaký média? Jako za sebe? Jo, takhle. Co, jaký to bylo? Na Jak moc se těšíš? Moc se těším. Co tady děláš? Uklizečku. Jste šerdy dneska, jo? Mám na to vysazeno 1000 korun. Takže kolik vydáš? 8. Já nevím, jak se počítá. To je bezcený na mě sázet. Nic tu najít mamku, musím se pro mě vidět s mamkou ještě. Jo, jo. Dej jí plusu pro štěstí. Ona mě... Vidíme se později. Jo, jo, já ti fandím. To byla Mína. Malá blondýna. Čau. Čau. Ahoj. Co tady děláte? Free Young Tag. Cože? Vařečka, Moro? Je to vařečka, a co jako? Tak nej... Vole, nikdo má... Že mám budget a něco víc, Moro? Ne, asi, já jsem broke ass bitch. Tady máme pár lidí. Můžete se představit jeden po druhém. Ahoj, já jsem Žumpa ze Sudet, jsem Feťa, teda nejsem. Čau, já jsem Loukou, mám ráda jídlo a dělám porno. Čau, já jsem PlayStation Princess a jsem majitelka Anime Coffee. Já jsem Mickey. Hustý. Ta bařečka, ne? Ne, já jsem seriózní, já fakt dělám seriózní rozhovory, to on jako, já jsem nevloupal. Jo. Já sem patřím, reálně. No. Můžu se zeptat, ty kočičí hovna, jak tě to napadlo? Tak říkala jsem si, ale o mě sračky, tak ať se v nich i vymáchá, a byly to mých koček a mýho psa, takovej mix. Jo, takovej mix, takže to nebylo jenom kočičí hovna. OK. Co jsi jako myslela, když jsi to dělala, říkala jsi, tohle je dobrý nápad, tohle bude videa, nebo se na tím vůbec nepřemýšlela, já si jenom nasrat. Tak samozřejmě, že jsem věděla, že se o tom bude hodně psát, že jo, a to byl účel taky. A chtěla jsem samozřejmě i to jí udělat, jakoby z pomsty, a jak dítě tam nemluvím, ne, prostě chtěla jsem, aby to nějak mělo nějaký smysl, že říkám, tak když měla ty sračky, tak se nikdy koupe. Dobře, můžu se ptat trošičku jiná otázka. Nejhorší scéna, kterou se kdy točila. Fakt něco, co si říkáš, že to už bys nikdy nechtěla udělat. Nikdy prostě. Vyloženě asi žádná. Nejhorší, co jsem kdy natočila, byly double anály, triple vaginály a mě to nevadilo. A nechala jsem na sebe chcát, takže nic horšího asi není. Tak co, jak se cítíš? Před zápasem, dobře. No. Jo. Jo. Fakt jsem to nečekal, myslel jsem si, že budu jako víc nervóznější teda, ale na pohodu, fakt je to bomba, atmosféra tady, já si to užívám. A dvě kola nebo tři kola? Štokola.
Štokola. Nebo ti zlovím pádne. Dneska Štokola. Dneska što. Ty vole. Slyšeli jste to tady? Vlastně ne, jako dva kola to nebudou lidi. Dva kola. Jedna kola a nebo ti odpoju. Jsem Čelnýho trenér. Můžu potvrdit, že dneska místo krve poteče svíčková, z prdele půjdu horký knedlíky. Je pravda něco na tom, že bereš drogy? Dávali jsme si někdy spolu čáru. Tak, přesně. Ona lže, kámo. Jsou to lži, nevěřte tady těm lidem. Nedrogujem. Přesně. Jdeme si dát čáru. S Mírou. Jo. Kolem se to je content, ty vole. Takhle se vydělávají peníze. Už máš tak modrý oči, ty vole, to je úplně... Nevím. To je fakt hezký. Děkuju, já jsem líbí se ti. Všiml jsi, že celou dobu takhle hezky mluvíš do vařečky. Jo, všim. Taky jsem si všiml, že máš boty na sucháč. Marku! Ahoj, kamaráde! Ahoj, Rady! Dlouho jsme se neviděli! Víš... Máš nějaký reakci u toho? Je to pravda. Jak se máš? Můžu se tě zeptat na tvoji exekuci. Jak to probíhá, jak se cítíš a co budeš dělat? Hele, cítím se dobře. Situace není ideální, ale hele, občas prostě padneš na dno a musíš se z toho dostat, co víš tomu říct. Takže můžeš tady vysvětlit jenom trošičku, co znamená, když ti zruší insolvenci? Hele, já se to tady úplně nechci rozebírat. Nechceš? Je to citlivý téma. Okay. A tak. Dobře. Já ti nebudu nutit, podívej si večer, já se chci zeptat, plánuješ nějaký další zápas? Hele, chtěl bych no, uvidíme se na dalším nebo přes příštím gala večeru a mě to baví ten sport a rád se zase ukážu. Kolik tě ten zápas bude stát, dalších 30 tisíc? Hele, to vůbec nevím, to já neřeším, takže to není v mojí rukou. Hezká vařečka, kámo. Cookies! Jaký jsou pocity? Řekni mi to. Jaký jsou pocity? Jaký jsou pocity? Jsou ty pocity úplně skvělý! Jo, nandal si mu to, my se ti fandili strašně moc. Jasný. Pak říkal jsem si, že ho budeš mít každou chvíli a pak jsi mu dal, jo. Bylo to jasný. Já jsem se už jednu chvíli bál, tak mě škrtil, já jsem chvilku nemohl se dostat ven, ale pak jsem viděl tady tu ruku. A právě jsem viděl, hele, tady, přece to dám, i pro ní to dělám. Abych ho porazil a jsem viděl tu poslední, tak jsem dal tu sílu své ruky a dostal jsem se ven a potočil jsem to. Crazy. Bylo to hezký. Jo, bylo to skvělý. No bylo to nejlepší, podle mě nejlepší zápas, nejvíc zajímavý zápas a nejvíc těsný zápas. A takže si myslím, že jsi to vyhrál z tady toho hlediska, že to bylo fakt zajímavý. Předtím to bylo takový ale tvůj zápas byl skvělý. Já si myslím, že kdyby, jako je v oktagonu, to, že to dá výkon večer, dostaneš i bonus, tak já si myslím, že já bych si ten bonus odnesl já tentokrát. No to 100%. Celá aréna ti fandila, všichni byli na tvý straně. Jaký to byl pocit? Úplně skvělý, já jsem věděl, že celá aréna bude na mojí straně a to mě taky ještě víc motivovalo. A nejen tady v aréně, ale i u obrazovek. To tak. Kdo nefandil Kukisovi, kámo, není můj kamarád, je to jasný. Kde se stala chyba? Proč jsi prohrál? Já jsem ještě víc trénovat, on má dobrýho postojáře, nebo postojáře, prostě má dobrýho trenéra taky, no. Jaký? Můj trenér a jeho trenér jsou, dá se říct, i kamarádi trošku, takže... OK. Jaký je pocit vědět, že skoro celá hala tě nenávidí, že všichni jsou proti tobě? To mi je úplně uprdele. Je to uprdele. Je nezajímá to úplně uprdele. Nezajímá tě to? To ani trošku? Ne. Nemrzí tě to? Ne. Je mi to úplně uprdele, protože co si myslí tady ty lidi, mě nezajímá. Mě zajímá, co si myslí moje rodina, to je to nejdůležitější. A co si myslí tvoje rodina o tomhle tomu? Co si myslí moje rodina? Že jsem frajer. Mě to neláká pro peníze, mě to láká pro fame, to mě stačí. Takže ty tady chceš jenom nahrát čísla, nic jinýho. Po zápasu jsem šel indisponován z důvodu toho, že beru antibiotika, takže to můžu tady říct teďkon. Okay. Já jsem to před zápasem nesměl říct, protože jsem to musel tajit kvůli Lesimu a kvůli celé organizaci a to je všechno. Takže říkáš, že ty jsi teď jako nemocný, kvůli tomu si prohrál. Ano. No nic, já... Ale tady vám můžu ukázat antibiotika, jo? Je to penicilin. Takže asi nekecá, já nevím. Kde je Tedík? Tedík je doma. Teďka momentálně kouká s Bohoušovou mámou na Clash of the Stars. Chci říct něco z Tejovi 12, tomu z Brdovi, který začal všechno s tím Tedíkem.
tamhle je. Můžeš já ho viděla dneska. Můžeš mu něco říct, řekni mu to. Řekni mu to do očí, že je to zmrt. Že je to zmrt. Ale tak ne, já to chápu, hele, dělá to nějakým způsobem pro čísla. Každý děláme něco pro čísla, takže já mu to vlastně nemůžu zazdívat. Hele, já vím, že tady je doma, že se má dobře a to je nejdůležitější. Dobře. Co květiny? Květinářství, dobrý, všechno v pohodě. Dobrý, všechno v pohodě. A co dnešní zápas, jak se těšíš? Jsi nervózní nebo nejsi nervózní? Nejsem nervózní vůbec, dala jsem do té přípravy. Dala jsem do té přípravy všechno, trénovala jsem každý den 9 měsíců a hodla mi tam rozsekat. Ty jsi říkala, že máš informace o tom, že Mína fetuje. Máš je? Ano, já je mám a ona sama to v několika podcastech potvrdila, že zkoušela několik mám. Ale ty podcasty už jsou smazaný, že jo, takže ona to době. Bohužel ano, ale některé ty důkazy mám, některé fotečky, co mi její bývalé kamarádky posílaly a ukazovaly. Dobře. Až mi jednou fakt nasere, tak to vydám. Takže teďka ti jde nasrat. No nasrala, nasrala mě neuvěřitelně, ale furt mám takový, takže jí to vrátím v kleci. Jo. Protože ona mi řekla na streamu, ať mi chcípne celá rodina, to mě nasralo. Jo, takže kdybych ti teďka nabízel já třeba čáru, tak bys si ji nedala. Já určitě ne. Mína už si s náma dala čáru. Vidíš, to říkám. Ale ty nechceš. Já nechci. Dobře. Jsem tady největší snej, kámo. Všem říkám, že jsem se na ně vsadil. Nesadil jsem se na někoho, vole. Nemám na to peníze, protože jsem broke ass bitch. Tady až je mínus, je to tady úplně v prdeli. Chaos jak svině. Chaos, kámo. Přišli jsme o půlku fightu, protože byly náhrada. Lady. A čekala jsi to vůbec, že ti řeknou takhle hodinu předem ti řekli? Nebo kolik? No, vlastně půl hodinky předem, no. Půl hodinky předem. Já jsem tady byla, jsem byla pozvaná, jako abych se dívala. Tak jsem si tady seděla na tribuně a najednou jakože klepání na záda a já úplně co se děje. A o minutu později už jsem se jako bandážovala a tak, takže bylo to narychlo hodně. Dobře, ale ty vůbec nevíš, co se stalo, jako proč zdrhla, jestli je pořád tady, protože my jsme s ní měli rozhovor, ještě tady chvíli byla, třeba hodinu a půl zpátky a najednou bum a je pryč. Jakoby já mám jistou teorii, který mám z části jako ověřenou, tak mám vám jako říct, jo? Jo, klidně. Tak dobře, tak byl tady jistý plán, že si slečna Lauberová splete Clash of the Stars s nějakou jako erotickou modní přehlídkou, což jí samozřejmě nebylo dovoleno jako z pochopitelných důvodů a slečna Lauberová tím, že neměla nic jiného předvést v kleci, kromě té erotické scény, tak se otočila na podpatku a radši odešla. Takže tak. Dobře, já si myslím, že ty jsi předvedla něco úplně šíleného, že půl hodiny předem jdeš do klece, nebojíš se toho, to ti jako gratuluju. To bylo neuvěřitelné, kolik to bylo, 3 nebo 4 hromady? No, jakoby, jako... Kol. Kol, byly to 3 kola teda, no, 3 po 3 minutách a měla jsem před zápasem konkrétně 4 tréninky, no. 4 tréninky? 4 tréninky, no. Jak jsi říkal, 1 kola, tak to bylo 1 kola, to bylo dokonce 0,5 kola, ani ne. No, já jsem chtěl až to. Co jsi chtěl? Jo. Ty jsi chtěl jako celý kol. Jo. Ale on to nedal. No, je to prostě mrtka, nic jiného. Hodně keců a já jsem se s ním usmířil teda, ale je to furt zmrt, na tom se nic nezmění. Jaký jsou další plány po tomhle stonu? Jseš něco jako Rocky Balboa tady? No, budu tady mlátit každýho. Každýho? Jo. Přijdeš? Mojí váze. A ne, jak můžeš zmlátit koho? Ne, ale ty lidi, já už nejdu do taky velký váhy. Ale na něj jsem si věřil, protože vím, že netrénoval, nedělal nic, byl můj gameplan, ale prostě mu váhovku 70 i 67 a pokračovat tady určitě budu lidi, budu. Chceš to dát proti mě? No ještě uvidím, jak to budu pokračovat, určitě by jsem nějaký zápas chtěla, tak uvidím. Ty nějak trénuješ, máš nějakou průpravu, nebo to byl teď spontánní nápad? Takhle, hraju Mortal Kombat každý den, plus do toho občas dám i nějaký Tekken, takže jakoby tu taktiku, techniku tam mám. Můžu se zeptat, proč se vyzývá Lady D? Jen tak. Je to kvůli číslo na OnlyFans? Ne, chtěla jsem dokázat své Mortal Kombat skills i role. A bylo to hrozně jednoduchá výhra, jsem říkala lokodit do toho, vole. No, pod nátlakem sociálním, tak jsem to prostě musela prubnout, že jo, nejde nic. Ten je z Čikláš, prosím těm do piči. A já chci takovýho borce porazit.
právě Datel vyzval žraloka, je to velký, je to obrovský, jsme tu první, ne, nejste první, ale jako vyzval ho, viděli se to asi všichni. Kámo, to je nejlepší člověk z Pardubic prostě, lepší než já, lepší než men, prostě Pardubice, no. Vítězem hlavního zápasu se stává na diskvalifikaci soupeře Jaromír Souk. Prohrál? Dej, prohrál? Jak? Dával hlavičky. Můžeš vejkat do mikrofonu? Prosím, ale. Přišli jsme si užít turnaj jako vždycky, mě to baví, pro mě je to odreagování, já to beru jako kino, jako taková zábava, já jsem teď byl 14 dní jako v Polsku trénovat, takže já si rád trošku upustím páru a podívám se na zápasy. To jsou seriózní zápasy, jako říkal to Lesy, že to jsou seriózní organizace, že to je. To určitě. Každopádně si myslím, že je to největší organizace tady u nás. Což je smutný? Ne. Ne? Za mě ne. Protože je hrozně důležité, aby si lidi uvědomili, že tohle není jako konkurence Oktagonu nebo jako nějakým jiným RFA nebo jiným sportovním organizacím. Tohle je samostatný odvětví a mělo by se to i tak respektovat. Tohle je prostě Clash of the Stars. Jsou tady zápasy, nějaký zápasy ano, jsou tady na vyšší úrovni, ale každopádně drtivá většina z nich jsou pořád, jak to říct, no prostě jako influenceři, no to je pomalu nadávka, ale jako jo. Takže bys tomu říkal víc jako show, jak něco jako wrestling v Americe, než... No jasný, určitě, to je skvělý přirovnání. A já nejsem tady o to, abych ty lidi, co ukážou to srdíčko, abych je tady hanil. To jako vůbec, to ať se jako nikdo nenechá mýlit. Já to naprosto podporuju, protože vím si, že ty lidi, i když prostě jako třeba trénujou nebo něco, tak může to motivovat i ostatní lidi k tomu, třeba zkusit bojový sporty, ale zkusit sporty všeobecně a myslím si, že to může být i jako dobrá motivace pro ostatní. Tři.